po několik následujících let vypadat. Žádné převratné změny se nekonají, jde spíše o jemné kosmetické změny. Nikoli v techniky, spíše vzhledu. Octavie si už léta, vlastně od samého počátku, zachovávají své charakteristické takové konzervativní rysy. Dokonce tak, že leckdo může mít třeba potíže odlišit od sebe jednotlivé generace. Ale tadyhle ta generace, ta poslední, tak ta má naprosto jednoznačný rozlišovací prvek. A to jsou ta čtyři světla vepředu, respektive světlo dělené na půl. Vnitřní malá světla jsou parkovací a dálková, větší pak potkávací, vše v LED provedení. Určitou změnu zaznamenaly i zadní skupinové svítilny. Mezinárodní novinářská prezentace proběhla v příjemném prostředí portugalského města Iavo nedaleko Porta. Tam bylo možné si vyzkoušet obě karosářské varianty, tedy liftback i kombi a taky všechny varianty agregátů. Je jich celkem 7. 3 benzínové turbomotory TSI, 3 TDIčka a varianta GTEC pro kombinaci benzínu a zemního plynu. K tomu připočtěme ještě buď 5 či 6 stupňové manuální převodovky, anebo dvouspojkové z 6 respektive 7 stupní a dostaneme řadu variant agregátů, včetně pohonu 4x4. Teď vám ukážeme trik, který je na té Octavii snad jeden z nejzajímavějších, a sice auto umí samo couvat s jednoosým vozíkem. Škodováci si proto přivezli do Portugalska jeden přívěs, naložili ho dřevem až tady, to není české dřevo, nýbrž místní portugalské, a ten technik nám ukáže, jak je možné zacouvat i do poměrně úzké mezery, bez toho, aniž by sám musel točit volantem, auto si to umí samo všechno srovnat, umí samo dávat kontra. Je to velmi jednoduché. Řidič určuje pozici, do které má přívěs nacouvat, pomocí kolečka ovladače zpětných zrcátek a pak už jenom na displeji kontroluje správnost manévru. Tím jsme vyčerpali to nejpodstatnější, ale měli bychom se ještě zmínit o adaptivním podvozku, co nabízí 3 varianty tvrdosti nastavení, od komfortu přes normál ke sportu a podobně také 4 mapy dynamiky agregátu, normál, eko, sport a individuál. Interiér je vcelku elegantní, tohle to je ta téměř nejvyšší výbava, proto i velur na sedačkách a jinde. Jak sami se můžete přesvědčit, v tomto případě jde o automatickou převodovku, tu dvouspojkovou DSG. A co je nejzajímavější, asi je tenhle ten velký 15-palcový displej, který má spoustu všelijakých funkcí. Auto samo o sobě má svou vlastní simku, takže přijímá signál LTE. Jsme neustále na internetu a třeba tahle ta věc je docela dobrá, protože nám okamžitě ukáže, kde je jaký benzín a za kolik, a nebo nafta a tak dále. Čili těch věcí tady uvnitř je poměrně hodně zajímavých. Samozřejmě, že ten vůz je vybavený i všemi těmi asistenčními systémy. Bez nich se dneska už téměř žádné auto neobejde, takže vůz sám hlídá mrtvé úhly, dojezdy a tak dále a tak dále. To je prostě v celku už dneska běžná věc a tahle ta Škodovka to samozřejmě má taky. Ještě se podíváme na navigaci. Ta je taky ovládána tímhletím
displejem. A co je na ní zajímavého, je například to, že ten pohled může být buď jako mapa, anebo může být dokonce jako zdroj dat z Google Earth. Samozřejmě může se to všelijak zvětšovat, zmenšovat a tak dále. Takže vy vlastně se v přímém přenosu můžete dívat na to, kudy v tu danou chvíli jedete. Elektronickými hračkami je vůz doslova nabitý. Přesto nemůžeme o nějakém revolučním skoku mluvit. Jen rozchod zadních kol se zvětšil o 20 nebo 30 mm podle motoru. Jde hlavně o vzhled, ten je posledním dílem slovenského šéf-designera Škodovky Josefa Kabaně, poté odešel po 8 letech hledat nové výzvy u BMW. Dá se předpokládat, že dlouhá léta nejoblíbenější auto českého trhu si svou pozici udrží i nadále a právem. Jak se nadále obchodně povede nejmenší litrový motor se uvidí, ale ty ostatní nepochybně dobře. Stálice domácího nebe bude určitě zářit ještě hodně dlouho.